Já mám dnes na srdci tak jednoduchou a prostou věc, že by to stačilo říct v jedné větě. Ale trošku to rozvedu, ale v podstatě to, co mám na srdci na prahu nového roku, tak je vybídnutí, které vlastně je zřejmé už i z toho plakátku. Pojďme do učení. Pojďme do učení k mistrovi, pojďme do učení k Ježíši. A poprosím teď Jolánku Svobodovou a Aničku Křivohlávkovou, aby nám přečetli 2 oddíly z Evangelia podle Marka. Tak prosím. Budu číst z Marka, 1. kapitoly, 16. až 20. verš. Když šel Ježíš podél Galilejského moře, uviděl Šimona a jeho bratra Ondřeje, jak vrhají síť do moře. Byli totiž rybáři. Ježíš jim řekl: Pojďte za mnou a učiním z vás rybáře lidí. Ihned opustili sítě a šli za ním. O něco dále uviděl Jakuba Zebedeova a jeho bratra Jana. Ti byli na lodi a spravovali sítě. Hned je povolal a zanechali na lodi svého otce Zebedea s pomocníky a šli za ním. Budu číst z Marka, kapitoly 3, 13. až 19. verš. Ježíš vystoupil nahoru a zavolal k sobě ty, které si vyvolil. I přišli k němu. Ustanovil jich 12, aby byli s ním, aby je posílal kázat a aby měli moc vymítat zlé duchy. Ustanovil těchto 12 Petra, toto jméno dal Šimonovi, Jakuba Zebedeova a jeho bratra Jana, jimž dal jméno Boanerges, což znamená synové hromu. Ondřeje, Filipa, Bartoloměje, Matouše, Tomáše, Jakuba Alfeova, Tadeáše, Šimona Kananejského a Iškariotského Jidáše, který ho pak zradil. Tak děkujeme. Já jsem na Vánoce jsem tady citoval tady z té knížečky John Stott, Radikální učedník. Toto je jeho poslední publikace. Napsal ji ve svých 89 letech a v 90 letech si ho Pán vzal k sobě, takže v roce 2011 vzkříšený Ježíš přijal k sobě svého věrného učedníka Johna Stotta. A jak jsem zmínil v úvodu, já mám dnes na srdci velmi jednoduché vybídnutí: pojďme do učení. Pojďme taky do učení k mistrovi, do učení k Ježíši. A zaměříme se přitom na jednu kratičkou poznámku z Evangelia, z Marka ze 3. kapitoly, ze které jsme slyšeli čtení před chvíli. A tady je řečeno, že Ježíš jich ustanovil 12, aby byli s ním. Aby byli s ním. A o tom je učednictví. Být s Ježíšem, být s mistrem. My jsme tady před chvílí četli o povolání napřed 4 rybářů, potom o vyvolení 12. A když bychom četli dál, tak se dozvíme, že okruh Ježíšových učedníků byl 70 a pak bylo více jak 500 muži i ženy. Ti všichni vstupovali do učení. Tak si to dneska vztáhněme pro sebe. Nejprve, proč nás Ježíš zve do učení, tedy jako učedníky, tedy učně, učnice? Jo? Proč k němu nechodíme do školy, tedy jako žáci nebo jako studenti? Tedy ne, že by bylo špatně studovat na teologickém semináři, nedám na něj dopustit, ale být v
učilišti u mistra Ježíše to znamená ještě mnohem víc. Protože ve škole žák, student hlavně sedí, že něco poslouchá, čte, pak něco píše a tak. V učilišti taky trochu se sedí v lavicích, ale ne tak moc. To hlavně je praxe. Je tam mnohem větší prostor pro rozvíjení dovedností. Protože v učení jde hlavně o tu schopnost uvést tu znalost a ty dovednosti do praktického života. A o tom je právě to, že když se dáme do učení k Ježíši. Oni Ježíšovi učedníci taky třeba chvíli seděli a poslouchali, třeba kázání nahoře a tak, jaké to podobenství. No ale pak se hlavně něco dělo. To hlavně, že se něco dělo, šli a třeba i mistr je posílal po dvou na praxi. No a my taky. Teďka tady chvilku sedíme, že jo, nějakou hoďku, dvě, no ale pak se zvedneme a to hlavní vlastně začíná. Jo? To hlavně přijde následně, to je to uvedení do praktického života. Takže toto je takový náš učňák tady. A takhle říká se, že vlastně celý život je jako škola života, že říká se to tak, jako škola života. No ale tady to je ještě trošku něco jiného, protože být v učení s Ježíšem, to je víc než jen škola života. Protože ve škole života to jsme každý, ať chceme nebo nechceme. To prostě tak je, ať se nám to líbí nebo nelíbí a tou školou života prostě nějak procházíme, úspěšně, neúspěšně, prostě nějak. No, ale za to být v učení s Ježíšem, sice svým způsobem taky je jakoby škola života, ale s tím rozdílem, že pro tento učňák my se svobodně rozhodujeme. Jo? Do učení k mistrovi jdeme dobrovolně, svědomým rozhodnutím. No a na rozdíl té školy života, která může někdy vyznívat jako osud nějaký, tak prostě tady tou přidanou hodnotou je osobní vztah. Osobní důvěrný vztah s mistrem. Jdeme do učení a teď ta klíčová fráze, abychom byli s ním. Ano, Ježíš je povolal, aby byli s ním. A my jdeme do učení, abychom byli s ním. O tom to je. Protože od něj se učíme, že? Tak abychom byli s ním. Tak a přátelé, toto je výzva pro každého. I kdyby tu byl třeba někdo z vás poprvé, já teď nemám úplně přehled, kdyby tady byl někdo jenom třeba ze zvědavosti, anebo třeba, vím, že mnozí z vás už znáte Ježíše dlouho a důvěrně, a teď je to úplně jedno, jestli máte otázky nebo pochybnosti, anebo zase máte silné zkušenosti víry. V tuto chvíli jakoby k tomu pozvání je to vlastně jedno. Jo? Protože to pozvání do učení s Ježíšem, abychom byli s nimi, je pro každého. V každé chvíli, v každé situaci, v každém stavu, okolnostech. Prostě všichni se máme co učit. Jo? Všichni se máme co učit od něj. No a učíme se, když jsme s ním. Jo? Povolává nás, abychom byli s ním. Abychom byli s ním. No a jak jsme s ním? Tak různě. Tak základ je v tom, když si čteme evangelia, příběhy o Ježíši, a teď se necháš do těch příběhů vtáhnout a nasloucháš mistrovou učení o Bohu, o Božím království, sleduješ, jak jedná, jak se chová k lidem, no a v těch lidech poznáváš sebe sama. Takže tak se necháš vtahovat do těch příběhů asi s ním, skrze četbu. A asi v učení spolu s nimi, s těmi, kteří se osobně setkávali s Kristem. A ty se s ním osobně setkáváš duchovně. Takže to je jeden způsob. No pak odložíš Bibli, jdeš si po své práci, ale stejně si stále s mistrem, v tom smyslu, že všechno s ním řešíš. Jo, v duchu se kdykoliv během dne modlíš. A přitom ta modlitba nemusí být o tom, že zrovna něco odříkáváš, ale je to spíš jako vnitřní nastavení. Jo? Prostě poděkuješ, poprosíš, nevíš si rady, prosíš o moudrost a pořád. Jo? Prostě je to takové vnitřní nastavení celý den, kdykoliv během dne. A svého času bylo mezi křesťany populární nosit náramek s písmeny dvojtv, J, D. What would Jesus do? Co by Ježíš dělal?
kdyby se to přeložilo, teda kdyby ta zkratka byla v češtině, tak je to CBJD. Taky hezky, že? No, ale tak to je jedno. Tak, ale o co jde? Jde o to, že prostě máš dilema, co dělat, jak se zachovat. No, všimneš si toho náramku a řekneš si, no co by dělal Ježíš? Jak by se zachoval? A hned si to převedeš v duchu do modlitby. Tak Pane Ježíši, co mám dělat? Prosím, jak se mám zachovat? Co mám dělat? Co mám teď říct, anebo neříct? Jo? A takové modlitby Pán vyslýchá a rád vyslýchá. A jsem si jist, že mnozí mi to potvrdíte, že s tím máte zkušenost. Takže takto si s Ježíšem a Ježíš je s tebou. To je základ. Jsem s ním v jeho příběhu při četbě evangelií a on je se mnou v mém příběhu skrze modlitbu. Jsme spolu. Já s ním, on se mnou. Protože nás povolává, abychom byli s ním. O tom je to učiliště s Ježíšem. No a pak taky do učení s Ježíšem vstupuješ, když se učíš od dalších křesťanů. Protože Ježíš Kristus je přítomen ve své církvi, my jsme tady jeho tělo. A v každém věřícím Krista je jakoby střípek, jakoby kapka Ježíšovy podoby. Takže v učení si taky skrze pozorování a napodobování toho kristovského, co je inspirativní v nás. Je to jako s řemeslem. Když jsem potřeboval brousit dřevěné podlahy v Mladkově, tak napřed jsem si objednal profíka u firmy Turex Lanškrona a říkám mu, můžu se vám dívat pod ruky, jak se to dělá? Souhlasil. Takže jednu místnost jsem si nechal udělat, no a na ty další už jsem si půjčil brusku. No a v praktickém křesťanském životě je to podobné. Tak učíme se od těch, kteří už jsou zkušenější, kteří jsou dovednější a díváme se jim pod ruku. Jakoby. Já jsem tady říkal, ale já jsem byl před 2 měsíci tak šťastný, já jsem byl tak rád, když mi bylo dopřáno pozorovat Wayna a Lauru Husbandovi a Dicka Secklera a Roberta Hayse a Ala Chestnuta v Mississippi. Prostě jenom být s nimi a jenom naslouchat a pozorovat, jak se každodenně vztahují k Ježíši. A už to je inspirativní lekce sama pro sebe, o sobě. Já bych mohl samozřejmě jmenovat i mnohé z vás, ale zase, když bych jmenoval někoho bych třeba zapomněl, tak to by byl trapas. Takže radši jmenuji někoho, kdo je jakoby zdaleka. Jo? Ale rozumíte mi. Protože zdaleka to nejsou jenom oni, od kterých se učím pozorováním a napodobováním. A jsem si jist, že určitě taky máš svoje vzory. A nebo je vyhledávej, cíleně vyhledávají takové své vzory. A je to dobře, když tomu jdeme naproti i jako společenství, jako sbor, jako církev. A myslím tím, když cílevědomě budujeme a rozvíjíme učednický model církve. Jehož základem jsou skupinky. A skupinka, ve které se společně snažíme porozumět Bibli, dotahovat Boží slovo do praxe, skupinka, ve které se můžeme sdílet, povzbuzovat se navzájem, taky se i korigovat, modlit se. Takže taková dobrá skupinka je takový mini učňák. A do toho učednického modelu patří i příprava do služby. Ona vlastně samotná služba předpokládá, že mám postoj učedníka. Proto taky i ten titul knížky Johna Stotta Radikální učedník. I když je John Stott uznáván jako jeden z nejvlivnějších teologů 20. století, tak do svých 90 let se považoval prostě za učedníka. No, za sebe já to chci mít taky tak si to připomínám. No, v roce 91, když jsem přišel do České Třebové jako mladý kazatel, bylo mi 28, tak schválně zkuste si tipnout, než jsem tady nastoupil do služby,
Kolikrát v životě jsem předtím kázal? Jednou, jedinkrát. Bylo to takové prostinké kázání v libereckém sboru, vlastně takové vyznání lásky Ježíši. To bylo všechno. A tady s tou výbavou jsem šel, tady jsem do Třebové. Co tím chci říct? Že se od začátku celou dobu učím. Jo? Toto je moje učiliště. Já se pořád učím a pořád se musím učit. A pokud bych neměl tak toto nastavené v sobě, že jsem tady jako učedník, tak to je konec. Abyste to poznali. A rád se učím od těch, kdo mají co říct, umí to říct. Když tady mám toho Johna Stotta, tak on na začátku 90. let byl na teologické konferenci v Praze, tak jsem využil příležitost a k osobní schůzce, tak jsem se s ním soukromně setkal, s Johnem Stottem. A jako mladý kazatel začínající, já jsem nevěděl, odkud mám začít z té Bible. Tak říkám, poraďte mi prosím, co mám kázat. A on říká, tak třeba o království božím. Říká, já bych začal o království božím. Tak jsem začal tady třeba o království božím z evangelií. No, prostě chci tím říct, že vlastně pořád se učím, rád se učím od těch, kteří mají co říct a umějí to říct. A taky si to nechci nechat pro sebe, rád se věnuji těm, kdo se chtějí učit. A pro mě je to hodně obohacující doprovázet mladé bratry při přípravě kázání. Teď zrovna s Daliborem, že? Na příště. Tak se můžeme těšit. A nedávno s Ondřejem, to bylo skvělý taky, Kubátem. Měl poprvé kázání v Mladkově. No a tady to mi dělá obrovskou radost. Jo? To je taky takovej učňák. No, taky ve staršostvu už jsem přes 30 let a pokaždé, když je zvoleno staršostvo na další volební období, tak na prvním jednání říkám něco ve smyslu. Bratři, jsme tady především jako učedníci. Toto je předně učednická skupinka. My nevíme, co nás čeká, co všechno budeme muset řešit, čemu budeme vystaveni, ale učíme se spolu. Toto je naše učiliště. Tak to chápu, tak chápu staršostvo v prvé řadě. Vlastně každá služba je takovým učilištěm a je skvělé, že na to jako sbor nejsme sami, že fungujeme v rámci širší církve, takže, já nevím, vedoucí dorostu, skautu, mládeže a tak dále, mají ty svoje vedoucáky a čerpadla a houby a studny a kruháče a tak dále. A podobně v dalších službách, a to je skvělé, a není potřeba všechno vyjmenovat, prostě využívejte možností, jak se dá, protože ta nabídka je široká, je pestrá, je dobrá. Jen chci ještě říci, když zůstaneme v rámci našeho sboru, tak každý vedoucí by si měl brát do učení ty, kteří ho jednou budou moci zastoupit, vystřídat, převzít štafetu. Ať je to třeba v nedělní besídce, v dorostu, v mládeži, na táborech, na kempech. Prostě tam se to nabízí nejspíš. Prostě protože tam jsme spolu. Tam je možno být spolu a dělat to spolu a učit se spolu. Protože stále je tady ta jedna základní ústřední teze, základ je v tom, abychom byli s ním, s Kristem, staženo do společenství, abychom byli spolu. Takže v každém takovém učilišti jsme spolu a zároveň s ním. Takže o tom jde, být spolu a být s ním. Tak a o tom je vlastně ta dnešní výzva. Vlastně je velmi jednoduchá. Zřejmě pro vás mnohé nic nového, co byste nevěděli, ale já to schválně opakuju, tyto věci základní připomínám. I pro sebe si to připomínám, rád si to připomínám. Proč? Protože o co jde? Tady nejde jenom o to, že to vím, jakože to vím a mnozí to víme, jo? Ale jde o to uvádění do života, uvádění do praxe. A to potřebujeme. Každodenní takové rozhodování, že chci to slovo Boží uvádět do života, chci se učit. Takže to si můžeme vzít k srdci jako předsevzetí do nového roku. Já si to říkám za sebe, jestli chceš, tak si to řekni taky. Prostě každý den chci být s tebou v učení, Ježíši. Každý den chci být s tebou v učení, Pane Ježíši.
Však taky Ježíš byl v učení, ale to si necháme až těsně před touto hostinou milosti, která je prostřena na tomto stole. Tak ještě si krátce připomeneme, jak Ježíš byl v učení a jak obstál. Tak pojďme teď zaspívat píseň Jak úžasná musí ta láska být. Má číslo 84. Ježíš byl taky v učení. V dopise Židům čteme: ačkoliv to byl Boží syn, naučil se poslušnosti z utrpení, jímž prošel. Tak dosáhl dokonalosti a všem, kteří ho poslouchají, stal se původcem věčné spásy. Takže ačkoliv to byl Boží syn, naučil se poslušnosti. Tak to je zvláštní, jak je to asi myšleno, když přeci víme, že on byl celou dobu poslušný takže asi, nebo to nemohlo být tak, že se z neposlušného výrostka stal poslušným mužem, tak to rozhodně není, takže vlastně jak to teda znamená? Víme přece, že Ježíš od dětství přes dospívání až do dospělosti žil bez hříchu. Jak to tedy, že se potřeboval poslušnosti učit? No jako člověk se učil. Tak jak nám to tady Hanka na začátku pěkně řekla, že rodiče vedou ty děti a učí je chodit, že jo? Tak jako lidi se učíme od malička ty kroky, ty krůčky ze schodu do schodu a tak dál. A Ježíš taky se učil, protože když se něco naučil, tak se tím připravoval na další krok. On každý krok zvládl. Jo? Každý krok zvládl dobře, bez selhání, ale když zvládl jeden krok, tak ho
čekal další krok, jako těžší krok poslušnosti. Takže od těch snazších kroků poslušnosti v tom učilišti od dětství do dospělosti se učil tomu, aby byl připravený na ten úplně nejtěžší představitelný krok poslušnosti, který ho čekal nakonec. Jak čteme v listu Filipským, když v poslušnosti podstoupil i smrt, a to smrt na kříži. Takže Ježíš úspěšně prošel učením, zvládl tu učňovskou zkoušku, tu nejtěžší učňovskou zkoušku na výbornou. No a díky tomu nás zachránil k věčnému životu. Jak tady čteme, stal se pro nás původcem věčné spásy. A přátelé, tady je počátek toho našeho pravého učednictví, protože my na těch krocích selháváme. My ty jednotlivé učňovské zkoušky často nedáváme. Ale právě proto potřebujeme tu milost a pro tu milost přicházíme s vírou v to, že oběť Ježíše Krista, Syna Božího, byla i za můj hřích, za tvůj hřích. Tak s tím přijďme i k tomuto stolu a pojďme se nejdříve modlit. Tak můžeme vstát a modlit se.